Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dneska máme 25.8.2019 a na vás čekají, jak již jsem řekla, komentované zprávy. Vedle mě sedí samozřejmě Vladimír Kapal. Vladimíre, dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Slyšíš ten rozdíl? Ahoj. Ano. Tak se Černý podívám. Petr. Tak nějak. No a Černého Petra tady hned máme v první zprávě. Sochu ruského maršála Koněva včera čistilo několik lidí. Několik lidí částečně očistilo památník maršála Ivana Koněva v Praze 6, který neznámý vandal polil v noci na čtvrtek červenou barvou a podstavec pomaloval nápisy. Podle zpravodaje ČTK na místě zmizel z podstavce nápis Nekrvavému maršálovi nezapomeneme. Ale to počty včetně roku 1968. Na podstavci ale nadále zůstávají patrné stopy červené barvy. Mluvčí Prahy 6 Ondřej Šrámek sdělil ČTK, že nešlo o akci městské části. Policie zná totožnost lidí, kteří sochu čistili. Ale nic nenasvědčuje tomu, že by jednali protiprávně, řekl policejní mluvčí Jan Rybanský. Policie byla k pomníku maršála Koněva přivolána včera kolem 13. hodiny při příjezdu hlídky. Bylo na místě několik osob, které památník čistili. Policie zjistila jejich totožnost pro případ dalšího šetření. Podle mých informací k žádnému protiprávnímu jednání nedošlo, uvedl Rybanský. Podle televize Prima začala dvojice mužů čistit pomník dnes, teda včera, kolem 10. hodiny a jejich práce neměla politický podtext. Bylo to zašpiněné. Nikdo to nechce vyčistit. Tak by se to mělo vyčistit, řekl jeden z nich televizi. Odmítl, že by byl profesionálním odstraňovačem grafity. Mluvčí radnice Prahy 6 Ondřej Šrámek dnes pro ČTK, tedy včera, odmítl, že by očištění sochy maršála Koněva iniciovala radnice městské části. Podle něj šlo zřejmě o soukromou iniciativu. Naše akce to určitě nebyla, říká pan starosta, kterým je Ondřej Kolář. Jasně řekl, že pokud se s ruskou ambasádou nezačne konstruktivně jednat o tom, kam tu sochu přesunout, tak tam ta barva zůstane, řekl Šrámek ČTK. Sochu maršála Ivana Koněva v Praze 6 neznámý pachatel polil barvou a popsal v noci na čtvrtek. Policie případ prověřuje pro podezření ze spáchání trestného činu poškození cizí věci, na něž pachateli hrozí až roční vězení. Pomalování pomníku ostře odsoudilo ruské velvyslanectví v Praze. Označilo ho za barbarský čin a urážku památky vojáků Rudé armády, kteří padli při osvobozování Československa. Ruské ministerstvo zahraničí si kvůli tomu předvolalo charge d'affaires českého velvyslance v Moskvě podle mluvčí Českého ministerstva zahraničí Zuzany Štíchové. Už se schůzka uskutečnila. Bližší informace k obsahu setkání, ale česká diplomacie nezveřejnila. Kolem Koněvovy sochy panuje kontroverze. V minulosti se objevila iniciativa žádající její odstranění. Pomník se dlouhodobě stává terčem vandalů. Například loni v květnu jej někdo polil růžovou barvou. Při loňském 50. výročí invaze vojsk Varšavské smlouvy do Československa odhalila radnice Prahy 6 u sochy tabulku s doprovodným textem. Ten popisuje roli maršála Koněva v roce 45. minulého století, kdy osvobozoval Československo od nacistů. V roce 1956, kdy řídil potlačení maďarského povstání, i v roce 1961, kdy se jako velitel skupiny sovětských vojsk podílel na řešení berlínské krize výstavbou berlínské zdi. V roce 1968 osobně zaštítil zpravodajský průzkum před vpádem vojsk Varšavské smlouvy do Československa. Stojí také na desce. Jo, zřejmě proto, že měl k Praze a k Československu určitě velký vztah, taky se domnívám. Nevím. Tak, Vladimíre, co ty na to? Já vím o tom, protože jsem sledovala Raptor TV, že Žarko Jovanovič začal sochu čistit už večer předtím, to znamená v pátek, a byl zkontrolován příslušníky městské policie. Rovněž byla přivolána
krizová koordinátorka. To je ten antikonfliktní tým. Ano, antikrizového týmu. A ta jim doporučila, aby toho nechali, nicméně se jim podařilo částečně některé nápisy odstranit a částečně to očistit. No a dopoledne druhý den, tedy včera, jak jsem četla, tak tam byli lidé, mladí lidé, kteří o své iniciativě začali tuto hnusně zašpiněnou sochu čistit, čistili vodou a jak jsem viděla, pak nakonec teda byla docela dobře očištěná. Je to opravdu velmi, velmi trapné, že Praha 6 se postavila k celé té akci polévání pomníku a ničení pomníku tím způsobem, jak se k tomu tedy postavila, zvláště pak ve formě nebo v osobě pana Ondřeje, jak se jmenuje, Koláře, který je synem známého neúspěšného kandidáta na prezidenta. Je to prostě takové hnízdo. Ondřej Kolář studoval v Americe, americkou univerzitu. Je to kůň globalistů a hlavně je to člověk, který je postižen rusofobií. Já se domnívám, že stejně jako pomalu celá Praha, tak je i toto místo, no to je Praze 6, pod dohledem městských kamer. A zatímco jsou perlustováni lidé, kteří se snaží to očistit, protože polévání soch, stejně tak jako natírání tanku na Smíchově v 90. roce, já považuji za zvěrstvo a opravdu zneuctění lidí, kteří se podíleli na našem osvobození z toho nacistického područí. Takže se strašně moc divím, že ty kamery, podle těch kamer, že tam určitě jsou, ta policie nenašla ty, kdo tu sochu namalovali. Asi není politická vůle je najít ty lidi. Já si vzpomínám na pana Smetanu, který namaloval ty kadélka na plakáty, kterými byly polepeny autobusy, myslím, že to bylo v Brně, a který si musel nakonec odsedět trest. Vzpomínám si, že ho odsoudila manželka Ivana Langera. Tam byl jasný střet zájmů. Bylo to velmi neetické, ale jak vidíš, tak opět je tady dvojí metr. Nehledě na to, že mně to přijde, že ten Ondřej Kolář je skutečně už jako přímo nemocný tou rusofobií. On už se bojí, když někde zastaví auto, někdo tam něco fotí, tak už se bojí, že jsou to ruští šváby a podobně. On trpí zřejmě s tím mámem stejně jako Petr Cibulka, který tady má to kivadelko a vidí za každým rohem 10 ruských agentů. A ten pan Kolář, ten starosta, tak ten je zřejmě asi takový, ale každopádně je to něco hrozného, když se tímto způsobem přepisují dějiny. Protože tady se měli se zeptat potomků těch lidí, kteří v té Praze žili v tom 45. roce a kteří, já to vím od mého otce, to byl Pražák, byl v odboji, teda on byl mladý, takže dělal nějaký, no mladý už to moc nebyl, ale roznášel nějaký protinacistický letáky, jakéhle věci. A ten mi říkal, a to vůbec nemusel komunisty, protože byl národovec na, jako národní demokracie, jako byl, nebo jak se to jmenuje, ta strana Masaryková, on byl Masarykovec. Tak on říkal, že toužebně očekávali, až přijedou Rusové a osvobodějí tu Prahu, protože ty jednotky SS, které odmítly kapitulovat, tak už po smrti, dávno po smrti Hitlera, dávno potom, když už se vidělo, že válka končí, tak oni shromažďovali české lidi bez rozdílu a vybíjeli je, stříleli je na Pankráci, v Holešovicích a několika případech.
A já vím, že táta říkal, že i on běžel přivítat ty ruské tanky, protože to znamenalo osvobození, konec války, konečný po 6 letech konec útlaku. Okupace. A musíme si uvědomit, že 360 tisíc českých lidí během té druhé světové války, během těch 6 let zahynulo a dalších asi 21 tisíc lidí zahynulo do dvou, nebo zemřelo do 2 let na následky třeba koncentračních táborů, zranění, mučení a tak dále. A tito lidé nás přišli osvobodit. A to, co říkal primátor Hřib, že Rusové už, nebo Sověti, oni to nebyli, on říká Rusové, ale to byli Sověti, tam bylo moc národností, že přijeli do osvobozené Prahy a jak je to možné, že tam zařvalo nebo bylo zabito ještě asi 150 těch ruských vojáků, když tam čistili ulice od těch zbytků, těch SSáků a snajperů. Pan Hřib by měl se všem těm mrtvým omluvit. A to byli většinou mladí lidé. A ti nepadli, protože by nás tady šli dobývat. Ty bojovali i za naši svobodu. Je to hnus, jak se teďka otáčí ta historie. A měli bychom to my, dospělí, svým dětem neustále říkat. Protože ty děti jsou malé, nemají z toho ponětí. A takhle oni v nich vytvářejí úplně jiný obraz toho, těch dějin. A to je největší zrůdnost. Měli bychom my dospělí o tom s těmi dětmi hodně mluvit. Ano, je to o tom, aby skutečně děti dostávaly relevantní informace, ale já ještě k tomu řeknu tolik, ten památník, ta socha patří městu Praze 6 a ono jim nevadí, že někdo tuto sochu ničí. No, to je to na jejich přání pravděpodobně. To je přesně tak, já se také domnívám, že v tom mají Praha 6 prsty. Podíváme se na další zprávu. Zůstáváme v Praze a zpráva je o tom, že v pražském metru malý cizinec pobodal 2 lidi, policie ho obvinuje z pokusu o vraždu. V pátek cizinec u stanice pražského metra Luka zaútočil nožem na 2 lidi, pachatel byl zadržen a v neděli obviněn z pokusu o vraždu. Policisté také podali podnět na vzetí jej do vazby. Informoval o tom policejní mluvčí Jan Rybanský. V uplynulých hodinách sdělili kriminalisté 18-letému muži obvinění pro trestný čin vraždy ve stádiu pokusu a zároveň podali podnět státnímu zástupci k vypracování návrhu na jeho vzetí do vazby, uvedl Rybanský. Na policii uvedli, že podezřelým je 18-letý cizinec, jeho národnost však nebyla odhalena, nezdělili také, zda útočil náhodně, či jestli se s oběťmi znal. V pátek večer mladý muž pobodal staršího muže 61-letého a 50-letou ženu, kteří s vážnými zraněními byli převezeni do nemocnice. K incidentu došlo v ulici Neústupného poblíž stanice Luka pražského metra. Podle informací ČTK policejní hlídky vyjeli na místo útoku před 20. hodinou na základě několika oznámení od občanů. Díky informacím svědků se útočníka podařilo po několika desítkách minut zadržet, a to 400 metrů od místa incidentu. Uvádí se, že se choval agresivně a proto policisté byli nuceni použít donucovací prostředky. A teď tomu policisté byli nuceni použít donucovací prostředky v podobě hrozby namířenou střelnou zbraní, hmatu, chvatu, úderu a kopu. Následně byl v poutech předveden na místní oddělení k dalším úkonům. Na události pracují kriminalisté z krajského ředitelství správy hlavního města Prahy. Vladimíre. Tady z tohoto zprávy vidíš tu šílenou dobu, ve které žijeme. Naprosto normální by bylo napsat, co to je za člověka. Jestli je to Evropan, anebo neevropan. No aspoň. Tak z toho, že to nenapsal, už to v podstatě vyplývá. Že? Ale tady jsme úplně žijeme Orwellův Absurdistán, nebo 1984 byl slabý čajíček proti tomu, co se děje tady u nás. Jestli se nás poslouchají lidi z toho C čtvrtí u toho stanice Luka a viděli to, napište mi prosím,
co to bylo za člověka. Já jsem se snažil najít nějaké video, jestli tam není zveřejněné z nějakých těch kamer, neviděl jsem, a jen jsem četl v nějaké diskuzi, ale to není ověřené, že to měl být tmavší občan. Tak mě by zajímalo, kdyby se nám ozval opravdu očitý svědek, protože podle toho, co tam psali, tam bylo poměrně dost lidí u té stanice metra. Tak abychom to uvedli na pravou míru. Právě tento člověk zřejmě cestoval metrem, protože to je taková dopravní tepna lidí. A co je větší ještě problém, že tam cestují i naši hosté tímto, touto trasou metra. Jo, naši hosté, naši jako hosté, rádia, ano. Ano, takže my máme mnohdy obavy, když jdou zpátky, aby se jim něco nestalo. Je to opravdu, ta doba začíná být velmi nebezpečná. To a tak. O tom bude i druhá zpráva, částečně muslimové v obchoďáku. Okamura spustil peklo, vláda mu prý blokuje boj s islámem. Lídr SPD Tomio Okamura sdílel dnes na svém facebookovém profilu snímek z obchodního centra Chodov v Praze, kde u obchodu stály lidé v nikábech a rozhořela se diskuze. Já jsem to viděla, ten snímek, a skutečně tam je horda údajně žen, naprosto zahalených, jsou jim vidět jenom oči. A já budu pokračovat. Dnes v obchodním centru Chodov v Praze již rok vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM blokuje ve sněmovně návrh zákona z pera SPD na zákaz propagace islámské ideologie v České republice a na zákaz islámského zahalování. Přitom stejný zákaz zahalování již přijalo Rakousko, Dánsko, Francie a další evropské země. Souhlasíte s SPD nebo s vládními či sluníčkářskými stranami? Podívejte se níže, co jsme již ve sněmovně všechno navrhli. Prosazujeme ze všech sil program. Prosím, podpořte SPD ve volbách, abychom měli větší sílu. Začal Okamura svůj status. Poslanci vlády ANO, ČSSD a KSČM ve sněmovně také odmítají už rok a půl podpořit návrh zákona, jehož je SPD spolupředkladatelem, na zásadní zpřísnění trestů za týrání zvířat proti množírnám a tak dále. A tady potom dál Tomio vlastně mluví o tom svém programu a o tom, že vždycky to, co tam předloží, tak mu sněmovna zamítne. Takže tak Vladimíre. To je celku normální. Není to jenom v případě tady parlamentu, tohle to se děje všude. Vy tady na Kladně, u nás, když jsem tam byl, tak opozice nemá šanci nic prosadit, i když to je seberozumnější. Já jsem si vždycky z počátku 90. let, když jsem tam byl poprvně, tak jsem si říkal, člověk by měl prosazovat rozumné návrhy bez ohledu na to, kdo to navrhuje. Dávno neplatí. To možná platilo v tom 90. roce, ale než teď už to neplatí. Teď se návrhy opozice striktně zamítají. A tady to na tom, hlavně, že tady máme spoustu neziskovek a organizací, chudáci zvířátka a já nevím, co ještě, ale návrh zákona na zpřísnění té týrání zvířat, jenom protože to navrhuje SPD, tak to ty sluníčkáři nepodpoří. A nejenom, že to, ale oni to nedají ani na program schůze, aby se o tom jednalo. Takže to je to nejhorší. Tady opravdu, jak to říká Okamura opakovaně, pokud není členem koalice vládní, neprosadí opozice vůbec nic. Tak a než se podíváme do světa. A co se týče ještě toho zahalování, přesně tam řekl, a nejenom to, že v evropských zemích, oni zrušili tyto zahalené, ty burky, tak zrušili dokonce i některé arabské země, protože se potom do toho schová teroristi. No samozřejmě, tam může být kdokoliv pod tím, proto jsem říkala, páchali s tím trestnou činnost a v podstatě teroristické útoky. Takže vůbec bych se nedivil, že to tam i ty arabské země zakazujou a my tady. Já nevím, co to je za ty politiky, že to nechtějí povolit. My jsme tady doma, ne oni.
Oni, když my jedeme na dovolenou tam, já bych tam teda nejel, ale těch z vás, kteří tam byli a chtěli byste se podívat na návštěvní den do mešity, tak se musíte zhout a jít tam bosy, protože to je jejich zvyklost. Ženy nesmí nosit krátké kalhoty a trička nějaký bez rukávu. Tak se to nenosí, protože jsem zvyklý respektovat požadavky těch, když tam přijedeme jako hosti. A co tyhle ti sem přijedou a nutí nás přijmout jejich pravidla. A my jsme tak slabí Evropani, že si to necháme líbit, až nás tady sežerou, budou nám tady poroučet a budou nám tady diktovat a bude tady platit právo šaría. Samozřejmě na tuhle pseudotoleranci doplatí na ní hlavně ženy a doplatí konec konců na ní tady i muži. Ale každý. Samozřejmě. A tady, ty jsi vzpomněla ženy, u těch sluníčkářských mladých holek je mi naprosto nepochopitelný, že prosazují a ještě je rozvážejí ty holky. Já jsem to na vlastní oči viděl. Jestli ty holce bylo 16, 17, to nepoznáš, kolik je. Mladinká holka. A vedle ní 3-4 tyhleti arabáši a jeden černoch, ten byl černý až modrej, s kuframa a ze stanice Metana z Ličína je vedla na autobusový nádraží. Hned vedle a toto rozváží po okolí, jestli někam na ubytování. A takových skupinek tam je víc. Víš co, když vidíš ty rozhodnutí našich politiků, tak se říká, že to jsou skutečně velice hloupí lidé, kteří klidně sem dovolí navážet středověk. No, to je prostě absurdita. A nebo zaplacení. A nebo tak, ale já si myslím, že jsou úplně blbí. Já si myslím, že to je oba dva, že jsou blbí a ještě zaplacení. A to je vůbec asi a to je to nejhorší, co může být. Kombinace, která skutečně ale tam je. Je to naše vina. My jsme, našimi hlasy jsme je tam dostali. No ano. Kdybychom je nevolili, tak se můžou na hlavu stavět a ušima se odstrkovat a bude jim to nic platný. Ale my jsme si je tam zvolili. Máme, co jsme chtěli. Tady se ta politická imbecilita a řekla bych i svým způsobem lhostejnost k tomu, co se děje, vlastně se přenesla z dob ještě před 89. rokem, kdy bylo úplně jedno, jestli lidi šli volit, nebo oni většinou šli, aby měli klid, ale vlastně tento přístup se poté, co opadlo nadšení a volili lidé Občanské fórum, tak vlastně opět upadli do nějaké letargie a bylo jim jedno, komu dají hlas de facto a nebo vůbec dávali ten hlas špatně. Takže se tady rozjela taková mafie. Tady vlastně byla privatizace bez zákonů. No šílená doba, to byl Klondike, zlatá horečka pro někoho a my jsme to netušili, nebo jsme možná to tušili, ale tušili, žvali jsme, ale byl to křik volajícího na poušti. Nikdo nás neposlouchal. Já jsem neustále nadával. No tak to nadávají všichni. Ale já jsem to veřejně, já jsem to nadával veřejně. Aha, tak to všichni nedělají. To nedělej. Tak budeme teďka nadávat chvilku všichni společně, protože se podíváme na dlouho očekávaný zákon o odpadech, který již byl dopsán. Složitou práci ukončilo Ministerstvo životního prostředí České republiky. Nová legislativa bude počítat s postupným zvyšováním poplatku za skládkování, který by v roce 2039 činil více než trojnásobek. Resort předpokládá, že takový krok bude motivovat lidi, aby produkovali méně odpadu a více třídili. Já do toho teď vstoupím, jenom aby to nemotivovalo k tomu, aby po nocích vozili odpad někam třeba do lesa nebo i do pangejtu a tak podobně. Tak to dopadne. To je poměrně logické. Nic jiného to nedopadne, tak je to logické. Tak podíváme se dál. Poznamenává se, že hlavním motivujícím faktorem bude placení podle skutečně vyhozeného množství odpadků. No to je ono. Ale kamže. Tak, jedná se o to, teď vážně skutečně už, jedná se o to, že obec by měla mít přehled o tom, jak obyvatelé konkrétního vchodu do domu naplňují konkrétní popelnici, jak jednou za měsíc na základě objemu nebo váhy popelnic obec vyčíslí cenu za odvoz. Čerstvě zpracovaný dokument obsahuje i jiná pravidla, například sběrny budou pod kamerami, aby tam už nikdo nevozil víka od kanálu. Navíc bude snadněji zlikvidovatelný odpad, který byl na černo navezený
vyvezený do hal. Zdůrazňuje se, že ve stejné době přichází ještě jedna změna, která není přímo ve zmíněném zákoně. Do 2 let musí každá země Evropské unie přijít s řešením, jak omezí spotřebu jednorázového plastového nádobí, která musí být zredukována do roku 2026. Dále publikace uvádí přehled nejdůležitějších změn, který přinese nový zákon. Za prvé, popelnice na textil od roku 2025 se na veřejných prostranstvích povinně objeví kontejner na textil. Za druhé, co vyhodíte, to zaplatíte. Nově bude možné vybírat za odpad dle vyprodukovaného množství, ale obec si může vybrat sama, jestli takový systém zavede. Další motivací pro obce je sleva. Pokud obec splní recyklační limity, nezvýší se jí skládkovací poplatek. Zákon zároveň zakazuje dvojí spoplatnění, na které si dnes lidé často stěžují. Týká se to těch, kteří dnes platí i za odpad tam, kde jsou trvale hlášeni, ale ve skutečnosti žijí jinde, kde platí také. No a za třetí, větší množství vytříděného bioodpadu. Jedná se o motivaci k třídění biologického odpadu a tedy i o zabezpečení větší dostupnosti patřičných nádob za tímto účelem. Kamery ve sběrnách. Podle zákona majitelé sběren budou muset povinně provoz vybavit kamerami a záznamy uchovávat po dobu 30 dnů. Za páté, odpadová osvěta. Legislativa počítá s tím, že obce budou vydávat výroční zprávu o odpadech nebo podobný dokument, který bude obsahovat údaje o tom, kolik stála likvidace jednotlivých druhů odpadů a kolik jich obyvatelé města vyprodukovali. Za šesté, boj s navážením odpadů. Starostové dostanou jasné pravomoci, které jim umožní uklidit černé skládky. Podotýká se, že největší problém představují haly s polským odpadem vyskládaným až po střechu. Ministerstvo zmíněný dokument již poslalo legislativní radě vlády. Na začátku června bylo informováno o tom, že v Hradci Králové proběhla každoroční konference Odpady a obce 2019, kde zástupci autorizované obalové společnosti Eco.com, akciová společnost, která je vyhlašovatelem soutěže, odhalili, kde se v České republice v roce 2018 třídilo nejlépe. Za absolutního vítěze byl uznán středočeský Beroun. Společnost v tiskové zprávě uvedla, že obyvatelé České republiky třídí stále více odpadů a města se jim k tomu snaží poskytnout co nejlepší podmínky. Díky oběma faktorům v Česku může třídit odpady 99% obyvatel a celých 73% tak i činí. Po celé České republice dnes najdeme přes 413 tisíc barevných kontejnerů a menších nádob na tříděný odpad. Tak, Vladimíre, co ty na to, ti lidé, kteří psali tento zákon, myslíš si, že byli někdy v komunálu, aby věděli, ne, jak to skutečně chodí? Tady ten zákon, vážení, přinese jenom dvě věci. Za prvé, naštve lidi, protože Česká republika je druhá nejvíce a nejlépe třídící zemí odpad v Evropské unii. Teď nevím, kdo je první, ale myslím si, že Belgie, ale neberte mě za slovo. Ale Česká republika byla na druhém místě a dostali jsme ocenění. Tohle to je jenom předzvěst neskutečného zdražení odpadů. Ale proč se nejde celoevropsky, celosvětově po výrobcích, po původcích, po těch obalech? Vemte si jenom například léky. Jdete si pro jeden platičko léků, prášky, a je v tom krabice jako hrom. Proč? Zbytečně, kdyby to mohli prodávat jenom tak, jak to prodávali dřív. Další věc. Podívejte se jenom na další příkaz Evropské unie. Jdete si koupit sudové víno. Můžete si přinést vlastní láhev. Nesmíte, oni vám to nesmějí dát, musí vzít plastovou láhev, dát vám to do plastové láhve a tu už nemůžete použít, musíte ji vyhodit. Když jsem chtěl, že si přinesu svoji láhev skleněnou, tak na to nemají na té váze kolonku, tak mi to neprodali. To jsou všechno absurdity
a dopadne to jenom tak, že nám to neskutečně zdražejí. A druhý ten výsledek bude, že ti lidé, když budou platit popelnici každý týden, tak to bude strašně drahé, no tak si ji budou nechat vyvážet jednou za 14 dní nebo za 3 neděle a ty odpadky potom naloží do auta a hodí to někde v lese do škarpy. Uvidíte, kolik bude po lesích a po škarpách odpadku. Já to vidím, a to je to samé s těmi chataři. Já to vidím u chatových oblastí, tam jsou neustále černé skládky, protože ty chataři jsou nuceni platit si doma popelnici a ještě na té chatě, teď mám na mysli po Jizeří, tam jsou hodně rekreační oblasti. Ale oni totiž co dělají? Oni řeknou, že nebudou platit v chatě popelnici, že si to odvezou domů do Prahy, ale potom v polovině cesty na dálnici, tam je každý rok tam byla pravidelně čištěná s velkými náklady černá skládka. Oni tam jedou, tam zastavějí a vyhodějí to tam. Tam je takový plac a je to tam. Já jsem to několikrát o tom psal. A dělají to jenom ty chataři, protože ti domorodci, ty si musí platit popelnici tak jako tak, tak proč by to tam vozili, že jo? A to jsou všechno, tohleto se vůbec neodrovná, tohleto. To je dvojí plat, no uvidíme, to asi toho nebude týkat. Ne, toho, ten zákon, je, chato, ten zákon chatu, zní tak jinak. Stejně. Ten zákon zní tak, že ti chataři musí přinést potvrzení obecnímu území, úřadu. Na jeho katastru tu chatu mají, potvrzení o tom, že v domě bydliště platí řádně tu nádobu na odpad. Ten poplatek. Jenomže oni to přinesou, protože to tam musí platit. Jo? Pak jsou obce, které to neuznávají, ale ty překračují zákon. A takže oni ty lidi to vozejí, jako využívají, ale než aby to dovezli do ty Prahy, no tak to vyhodějí v lese. No přesně tak. A také vidíme, že ty pangejty tady u Silnic, tak jsou skutečně teďka plné odpadků. Ano. A to jsme nebyli se podívat v lese, kde je vlastně černá skládka. Tam pořád lidé. Já ještě jenom tak řeknu, zmíním situaci, kdy tady já jsem požadovala na obecním úřadě, aby tady byl fungující sběrný dvůr. A protože do té doby, než otevřeli ten sběrný dvůr, tak dvakrát do roka přistavili kontejnery, které se za chviličku zaplnily, takže už tam stejně nebylo místo, že byste tam mohli něco dát. No ty byly plné, ty bálovy během hodiny. No, takže pak přivezli ještě třeba druhý. V současné době ano, oni naplnili zákon, sběrný dvůr existuje a je otevřen dvakrát do roka. Je ještě dál, než byly ty kontejnery, takže vlk se nažral a koza zůstala celá. Tak to vypadá s odpady u některých obcích. A jsou pak obce, které skutečně jdou těm lidem vstříc a je jim jasné, že je potřeba tuto službu těm lidem nastavit tak, aby to pro ně bylo schůdné, mají otevřeno dvakrát nebo třikrát do týdne a bez problému. Prostě já si myslím, že to dělá většina obcí je takhle dobrých, jo? Většina obcí je dobrých. Tady to je výjimka, já jsem se s tím nesetkal. Ale jinak, když jsem jezdil po těch obcích Šelčeského kraje, tak tam ty sběrné dvory byly funkční. Tohle to je taková výjimka, ten Braškov, že jsem se s tím nikde nesetkal, že by odevřeli. Ona je to hezká obec, jo? Krásná obec. Říkám, navrhuj vevnitř svůj. A tak budeme se třeba podívat do toho lesa. Tak my jsme tam byli včera a žádný bordel jsme tam neviděli, ale my chodíme tam, kde rostou houby, a ne tam, kde jsou ty černé skládky. No a ta skládka je někde jinde. Ta je jinde. Ale houb jsme za chvilinku našli plnou tašku, teda to bylo pravda. No tak byly to jenom kačenky, ale byly. Ale nechytli jsme žádný klíště. Tak a já se podívám na další zprávu. Vůz s migranty se zhroutil do řeky Kolpy na hranici Slovinska. Jedna žena nepřežila, řidič uprchl do minového pole. Tak to jsme na pomezí Chorvatsko-Slovinsko. Chorvatská policie informovala, že jedna žena zemřela poté, co se dodávka z 11 uprchlíky svrhla do řeky Kolpy na hranici Slovinska a Chorvatska. K nehodě došlo ve Stolina
Pokupské, ale dodávka měla německou poznávací značku, dodává slovenský portál Demokracia. Policie informovala, že k nehodě došlo brzy v neděli poté, co řidič dodávky odmítl zastavit na kontrolním stanovišti a byl pronásledován hlídkou. Řidiči, pravděpodobně migračnímu pašerákovi, se podařilo vystoupit z potápějícího se vozidla a uprchnout do nedalekého minového pole. Pátrání po něm probíhá. Policie zachránila 11 migrantů z potápějícího se auta rozbitím oken. Jedna žena však zemřela v nemocnici. Slovenská policie za prvních 7 měsíců letošního roku zaregistrovala 7415 nelegálních uprchlíků, což je skok o 56% ve srovnání se stejným obdobím roku 2018. Slovinský antimigrační plot. Pozor, minulý měsíc Slovinsko podepsalo smlouvu se srbskou firmou Legi SGS o umístění 40-kilometrového plotu na hranici s Chorvatskem. Po dokončení této části bude celková délka plotu 219 kilometrů a pokryje téměř třetinu slovinských hranic s jejím jižním sousedem. Celková slovinská pozemní a námořní hranice je dlouhá 1370 kilometrů. Plot bude postaven dočasně v oblastech, kde je nutné zabránit nelegálnímu překročení státní hranice a zajistit bezpečnost lidí a jejich majetku, řekla mluvčí ministerstva vnitra Irena Likár. Slovensko nejprve začalo stavět příhraniční plot během uprchlické krize v roce 2015, kdy v období 6 měsíců prošlo zemí 500 000 nelegálních přistěhovalců. Tento nový úsek plotu je vysoký asi 2,5 metru a je postaven na březích řeky Kolpy. Většina nelegálních migrantů pochází z Pákistánu, Alžírska, Afganistánu, Maroka a Bangladéše. Pouze někteří žádají o azyl ve Slovinsku, přičemž většina pokračuje do sousední Itálie a Rakouska. Italská a slovenská policie minulý měsíc zahájila společné hraniční hlídky, aby omezila tok nelegálních uprchlíků. Pamatujete, jak se, a příště, že si to pamatujete, protože se o tom hovoří neustále, jak jsme byli před 89. rocem zadrátováni, že tady byla, že jsme byli pod ploty elektrikou nabitý. Jak by se nám teďka hodili, co? Aby sem nemohli přes tu zelenou hranici chodit si jak domů. Já si myslím, Soňo, že to rozbourání těch hranic a ten Schengen, že byl udělaný jenom proto, že se vědělo a bylo to naplánováno, že sem budou dovážet takhle ty miliony těch imigrantů, aby tady zničili evropskou civilizaci. Já se už obávám, že to takhle bylo naplánováno. Vladimír, ale všiml jsi si, on přešel ten řidič do minového pole. To je zajímavá informace. Asi věděl, kde ty miny jsou a kde nejsou. To byl člověk, který musel být pořádně informovaný. Ano. Protože když to člověk neví, tak může vybouchnout, ale oni vědí přesně a jsme tady u toho. Dokud nezastavíme to, co se snaží Salvini, nezastavíme přijímání těch migrantů, myslím Evropa, no tak nás sežerou. Všechny bych je vracel, nepřijímal, ale to by se museli zrušit neziskovky, Lékaři bez hranic a další, kteří si pro ně jezdějí, protože z toho mají velikánský kšeft. A ten kšeft jim platí, kdo zase jenom Evropská unie. Tak podíváme se teďka na něco jiného, na obchod, na ekonomiku. Obchodní válka v plném proudu. Čína vyjádřila protest proti rozhodnutí USA o dalším navýšení cel. Čína protestuje proti rozhodnutí Spojených států znova navýšit cla na čínské zboží, a to už ve výši 550 miliard dolarů, oznámila 24. srpna. Oznámilo čínské ministerstvo obchodu. V sobotu 24. srpna Spojené státy oznámily svůj záměr zvýšit cla na čínský dovoz ve výši 550 miliard dolarů. Čína proti tomuto rozhodnutí tvrdě protestuje, uvedlo čínské ministerstvo ve svém prohlášení. Dříve americký prezident Donald Trump oznámil navýšení cel na dovoz čínského zboží ve výši 300 miliard dolarů už na
15% od 1. září, i když předtím se mluvilo o 10%. Zároveň navýšení na další kategorie zboží ve výši 250 miliard dolarů od 1. října bude rovných 30%, což je o 5% více než dříve zmíněné sazby. V Číně poznamenali, že jednostranné jednání a uchýlení se k psychické štvanici, obchodnímu protekcionismu a maximálnímu nátlaku porušuje konsenzus dosažený vůdci obou zemí, jakož i zásady vzájemného respektu, rovnosti, vzájemného prospěchu. Takové kroky podle Pekingu způsobují vážné škody multilaterálnímu obchodnímu systému a zavedenému pořádku v mezinárodním obchodu. Takže tolik zpráva, mě jenom tak napadá, proč se podepisují v summitech smlouvy, proč se podepisují dohody, když pak nakonec za pár měsíců to přestane platit. Ty víš, že já tady mám knížku o tom, co napsali historici, jaké smlouvy se uzavíraly od první světové války pro druhou světovou válku. Itinerář druhé světové války. Žádné ty smlouvy se nesplnily. Ani jedna jediná smlouva se nesplnila. Smlouvy se sepisují jenom pro ten akt toho podpisu, ale jedné i druhé straně, když se to nehodí, tak to klidně porušují. A co se týče Spojených států, no tak tam je to běžná tradice. A já jsem jenom zvědav, kdy konečně už Čína bouchne do stolu a řekne, že bude chtít zpátky a hned vrátit celý dluh, který má vůči Americe. Vůči Spojeným státům. Protože ty by nestačily, ty rotačky by se zavařily, jak by ti skly peníze. Tak ono je a ještě bych to požadoval ve zlatě. Ono je to vůbec komické, když se podíváš na současný summit G7, který je ve Francii. A kdo vlastně v té sedmičce je? To nejsou hlavní vůdci světové ekonomie. Ty tam vlastně nejsou. Rusko, Čína, ti tam chybí. Takže je to jenom politická záležitost. A že proti nim protestují dnes demonstranti a včera a bylo proti nim, bylo tam skutečně jako velké množství lidí, bylo proti nim zasaženo dýmovnicemi, slznými granáty a vodními děly a bylo to opravdu skutečně velmi násilné a právě na té demonstraci dokonce byl teda začen člověk, který byl zahalený, tak když už jsme byli u toho zahalování a o tom se nepíše. To je jenom krátká zmínka. Tak ono se vůbec... o Hongkongu, tam se bude o tom psát, ukazovat, jak ty mladí, jak vlastně jsou v právu Hongkong. A nejedná se o nic jiného. Ale ono se taky nepíše, Soňo, o věcích, v dalších věcech. Jestli pak víte, vážení přátelé, že v samotném Švédsku spolužáci té princezny Gréty sepsali petici, že je to lhářka, že nikdy se nezajímala o ekologii, nikdy tomu ani nerozuměla, protože je autista a jenom proto, že ji někdo vybral a řekl jí, co má dělat, naučil jí kvákat to, co kváká, tak proti ní protestují už i ti, že to je podvod Gréta. Je to petice, kterou podepsalo na 30 tisíc švédských školáků ve věku té Gréty. A nejenom to, dokonce už se to začíná podepisovat tato petice v ostatních státech. A tady vidíme to pokrytectví tohoto světa. Všichni ti rozumní lidé vědí, že tyhle ten klimatologický šílenství, že to má jeden jediný význam, že zachránit zemi prdlajs, zničit systém, zničit ekonomiky, zničit státy, zotročit lidi. O nic jiného nejde. Protože musíme si uvědomit jednu věc. Kdyby tady nevznikal ten CO2, který ta Gréta vidí unikat do ovzduší, jo, ona vidí molekuly oxidu kysličitého, když jsme tomu říkali, my jsme se ještě učili kysličník uhličitý, tak by tady nebyla rostlina, tady by nebyla tráva, kytka, nic, protože ty to potřebujou. Tak na co tady ty nesmysly? Proč kácejí lesy? Proč zapalují lesy? Protože, Soňo,
slyšela jsi, nebo četla jsi, že jak ten les na té Sibiři, tak i té Amazonii, že vzplanul na několika místech, že to je veliká záhada, že to těm příslušným úřadům připadá, jak v té Brazílii, tak v tom Rusku, že to nebylo náhoda, že to bylo úmyslně zapálené, ty lesy. Bolsonaro dokonce prohlásil o Macronovi, že je to ekoterorista a tam jsou zřejmě určité obavy z toho, že skutečně ten les byl zapálen úmyslně. Sice on to první chvíli dával za vinu neziskovkám, kterým krouhnul příjem, a potom i farmářům, kteří si rozšiřují vlastně ty pole na úkor pralesa, ale jak je vidět... Mluvíš o Brazílii. Mluvím o Brazílii. Tak ona nechce, aby tam někdo pomáhal s tím hašením, protože se bojí toho, že je to vměšování do vnitřních záležitostí, a ono by také asi bylo. Oni by všichni očekávali vděčnost určitou. V Rusku to probíhalo podobně. Tam vlastně také Spojené státy Donald Trump nabídl Putinovi, že by mu pomohli s hašením. A už by byli na té Sibiři, kde je to nerostný vlastní. Už by tam byli a už by se tam tu nedostali. Přesně tak. Takže tam, kam vkročí americký voják, už nikdy o tam tuť neodejde. To říkal náměstek ministra obrany Rumsfelda Thomas Barnett. Takže tomu se brání Rusko, já se jim nedivím. A i Brazílie v podstatě. No a... A to navíc ještě ten Bolsonaro, to je loutka Američanů. Ano, to je pravda, ale přece jenom není taková loutka, jako jsou naši představitelé. No to ne, aspoň... Protože tomu jde o ten brazilský zájem, když to nám aspoň jde... Aspoň trochu. Nám jde, já nevím, o co, o zájem těch různých Německa... Aspen Institutu, Soroše, globalistů. České národní zájmy, to určitě ne. Teď se podíváme v další zprávě, kolik vydává Německo na americkou ambasádu, kterou má v zemi. Jsou to miliony eur. Nová čísla byla publikována na základě žádostí Die Linke, související s americkými požadavky, aby Německo dávalo víc na obranu. Německá vláda vydala za posledních 7 let celkem 243 milionů euro na podporu v zemi umístěných amerických vojenských jednotek. Suma zahrnuje například benefity pro bývalé zaměstnance či provozní náklady na udržování budov a dalšího majetku. Dalších 480 milionů jde na finanční podporu stavebních nákladů spojených s výdaji NATO v Německu, které téměř zcela připadnou Spojeným státům. Čísla byla publikována ministerstvem financí na základě požadavku strany Die Linke. Německo na svém území hostí celkem 35 tisíc amerických vojáků a 17 tisíc amerických civilistů. Na amerických vojenských základnách pracuje také 12 tisíc německých civilistů. Spojené státy naznačily, že by mohly některé svoje jednotky z Německa stáhnout v souvislosti s rozpory, které mezi Washingtonem a Berlínem panují ohledně příspěvků do kasy NATO. Polsko je pak považováno za další zemi, kam by bylo možno americké vojenské síly přemístit. Tak kdo chce kam, pomozme mu tam, že? Ale ten americký generál idiot ještě když vyhrožoval, že přemístí ty, že taky není vyloučeno, že přemístí ty ten kontingent americký, který je v Německu, do Polska, že tam budou mít rádi, tak ještě neopomněl říct, a tím přestane americká ochrana před agresivním Ruskem. Jako, že Německo nebudou chránit před agresí Ruska, jako kdyby Rusko chtělo napadnout Němce. No. Teď on ten generál asi neví, že Rusko nikdy nezačíná války. A ono je končí. Ale o tom to není. Oni budou říkat to, co se jim hodí, že? Ale jsou hloupí. No tak já bych je zařadila všechny do té kategorie, o které jsem mluvila. Hned na začátku. Že jsou to velice hloupí. A konec konců on to říkal profesor Oskar Krejčí. Tehdy já si pamatuju v nějakém pořadu, že nemyslí si, že politici jsou nějak extra chytří lidi. Ti by do politiky nešli, ty se umí uživit jinak. To je pravda, ano. Pán profesor Oskar. Spoustu velice schopných lidí, kteří přesně toto říkají. My se uživíme
Co bychom tam dělali, seděli a poslouchali ty plky, to je nesmysl, to je ztracený čas. No pro nikoho není, protože je placen, že námi všemi. Tak a teď se podíváme ještě do Německa znovu. Německá ekonomika už není motorem Evropské unie, naopak stává se problémem. Německá Bundesbanka vidí v Německu recesi. Třetí čtvrtletí bude negativně poznamenáno propadem exportu i průmyslové produkce, uvádí článek Financial Times. Německu neprospívá nejistota kolem Brexitu ani obchodní válka mezi USA a Čínou. Ve druhém čtvrtletí zaznamenala německá ekonomika pokles o žádná celá 0,1%. Německou ekonomiku drží nad vodou domácnosti a vláda a není jasné, jak dlouho tato dichotomie podle Bundesbanky potrvá a jak domácí poptávka vydrží propadu exportu. V posledních týdnech roste silná kritika německého přístupu vedoucího k přebytkovému rozpočtu. Nelze vyloučit, že německá vláda, který by mohl obsahovat opatření k navýšení investic. Ekonomové se obávají, že Německo, které jen tak se vyhnulo recesi minulý rok, může být dlouhodobě postiženo, a to zejména kvůli vývoji ve zpracovatelském průmyslu. Německé zpomalení se začíná navíc projevovat i na trhu práce. Bundesbanka tvrdí, že zpomalil nárůst nových pracovních míst a významně zpomalil růst mezd. Inflace v eurozóně dál padá. To znamená, že politika Evropské centrální banky bude pokračovat v uvolňování a nejspíš dalším snižování úrokových sazeb. Takže tolik ekonomika v Německu. Konec konců toto všechno předvídal a mluvil o tom pan profesor Staněk. Ano, který říkal, že podle jeho odhadů rok 2020 nastane recese, a nejvíc to vypukne v roce 2021, ale že se to dotkne celého světa, že to bude mnohem horší, než to bylo v roce 2008. A protože všechno se děje proto, aby k tomu došlo, protože kdo vydělává na těch recesích a na těch krizích? Banky. Jenom banky. A kdo řídí chod světa? Bankéři a banky. Tak tady byla moc dlouho prosperita. Lidi se mají moc dobře. To, že některý nemají ani na zaplacení nájmu, to jsou neschopní podle něj, ale podle nich uvidíme, jak bude česká ekonomika v tom třetím čtvrtletí nebo čtvrtém čtvrtletí, jak bude potom prosperovat, protože my jsme v podstatě pupeční šňůrou spojení s tím Německem. My jsme ekonomická, no my jsme vůbec kolonie Německa. Montovna, ale tady uvidíme, že jestliže Němci začínají mít trošičku ztrácejí dech, no tak my ztratíme dech tuplem, protože oni nám přestanou platit. Ano. To se taky děje. Budou platit stále méně a méně. Ale nebudou platit, budou chtít dostávat zboží, ale na dluh. To se taky děje, to je pravda. A při naší schopnosti vyjednávací... Jako debilové budeme dávat zadarmo a oni si budou mnout ruce. A ještě jim budeme tleskat. Tak, teďka tady mám zprávu, kterou jsem zmiňovala. A sice jedná se o ten summit G7. Tak rychle se na to podíváme. Ve francouzském Bayonne protestující proti summitu G7 vyprovokovali nepokoje, informovali tiskové agentury, demonstranti na policisty házeli kameny a pomocí ze země vytržených plotů se pokusili prorazit policejní zátarasy. Francouzská policie proti demonstrantům v Bayonne, kde probíhalo shromáždění odpůrců summitu G7, použila slzný plyn a vodní děla. Samotný summit se konal v nedalekém Biarritzu. Na záběrech, které uvádí tento portál, je vidět, jak strážci pořádku využívají k rozehnání davu zvláštní prostředky. Jednoho z účastníků protestního shromáždění policisté povalili na zem a začali ho bít. Demonstranti ustoupili do sousední ulice. Připomeňme, že summit G7 byl zahájen v Biarritzu v jižní Francii. Dříve tisíce antiglobalizačních aktivistů, baskičtí separatisté a protestanti žlutých vest pokojně pochodovali přes francouzskou hranici se Španělskem, aby vyvolali akci od lídrů G7.
Více než 13 000 policistů hlídá místo samitu v Biaricu kvůli obavám, že by se anarchistické skupiny mohly pokusit zhatit sobotní protest, který byl oznámen jako klidná rodinná událost. 4 policisté byli v pátek lehce zraněni. Policie zatkla 17 lidí za zahalování tváře. V neděli aktivisté plánují akce neposlušnosti a samostatně označená radikální ekologická skupina Akce bez násilí, COP 21, vyzývá k zákazu demonstrací v Bayonne. Takže tam se to mydlí z jedné strany na druhou. Ne, na tomhle. Tak to jsou placení demonstranti, to tak jsou tak. Ty, kteří chodí demonstrovat na milion chvílek k nám na Slovensko, to jsou placení demonstranti, protože tady je zájem vyvolat chaos. Nicméně tady ta demonstrace proti té G7 je na místě, protože ta G7 nemá vůbec žádný smysl, když tam nejsou ty dva zmiňované státy, tedy nejsilnější ekonomika světa a jedna z velmocí Rusko. A takže už teď Trump řekl, že příště, že už by tam mohl Putin přijet, ale o Číně nemluvil, no, protože s ní rozpoutává ekonomickou válku. A já jenom si vzpomínám na to, že při těch minulých sankcích zvednutí toho cla, tak si tím Ping varoval, že Amerika ekonomickou válku s Čínou nemůže vyhrát. A já jenom dodám, oni ty rotačky, ty Číňani na ty peníze, americký dolary mají taky. Nejenom Fed, ale i Číňani. Tak Fed Trump velmi kritizoval, protože bohužel Fed má USA v hrsti. Ano. A teď se podíváme na Brexit. Jak to bude vypadat, když bude bez dohody? Pokud Británie opustí Evropskou unii bez dohody, neobdrží Evropská unie 39 miliard liber, což by mělo být náhradou za Brexit v Bruselu, potvrdil britský premiér Boris Johnson. Před několika dny navštívil Johnson poprvé jako předseda vlády Berlín a Paříž, kde diskutoval s kancelářkou Angelou Merkelovou a prezidentem Emmanuelem Macronem o otázkách týkajících se Brexitu a Británie, o vyloučení hranic s Irskem z konečné dohody. Oba vůdci chápou, že pokud dohoda nebude schválena, nebudou existovat žádné zákonné povinnosti ve výši 39 miliard liber, jak jsem řekl, po 1. listopadu, to je odchod Británie z EU, budeme schopni spravovat toto značně velké množství peněz různými způsoby, například podporou našich zemědělců, investováním do oblastí důležitých pro naše občany, uvedl Johnson v rozhovoru pro britské televizní kanály. Nespecifikoval, zda osobně řekl Merkelové a Macronovi, že Británie nemusí platit poplatek za odchod. Evropská unie je proti změně již vypracovaného znění dohody. Takže Vladimíre, jenom krátce k tomuto. Je to dost. Británie by měla odejít 31. října z Evropské unie. Je to dost, že to já si myslím, jestli se pamatuješ, tak já jsem to tady tvrdil od samého začátku po Brexitu, když bylo to hlasování, a Evropská unie jim začala vyhrožovat, že budou se platit biliony a miliardy. A já jsem říkal, sakra, jestliže od něčeho odejdu, tak řeknu, tak si tady můžete na mě chtít peníze. To můžete, ale taky musí být někdo, kdo bude chtít ty peníze zaplatit a my to nebudeme. Takže jsem rád, že to tady zaznělo. A jestli oni nechtějí, ta Evropská unie namyšlená, která se začne pomalinku hroutit, tak jestli sežerou imigranti, je rozložej úplně, tak udělala ta Velká Británie jedině dobře. Já bych neplatil taky nic. Teď je to logické. A všim jsi si, že tam v Británii pořád fouká vítr? Jako já, když vidím Borise Johnsona, tak vždycky má ten účas tak rozlítaný. On to nemá schválně. On je skutečně neustále v nějakém větru. Jo? Takový to no, hlavně mě zarazila ta fotka, jak seděl s Macronem a dal si nohu na stůl. Buď teda chtěl vyjádřit pohrdání nad tím tajtrlikem, anebo je to takovejhle hulvát. Je to žoviální hulvát a nemají ho rády ženy, protože tam byly nějaké skandály kolem jeho vztahu s manželkou, on se rozváděl a podobně, takže ženy ho moc nepreferují.
Ale tam je možný jenom, že chtěl ukázat taky Macronovi, že co si z něj dělá, že to je takový tajtrlik jenom. Politika je o symbolech, takže ten symbol tam je. Nehledě na to, že Trump jde Borisu Johnsonovi a docela na ruku. A dokonce o něm prohlásil Macron, že on dělá vše pro to, aby se Británie stala pudlíčkem USA. No ale pořád lepší pudlíček než on, takovej ročildovský spratek. A teď jsi zmínila ročildy. A kdo asi řídí Ameriku? Angličtí ročildi ze City. Tak kdo je pudlíček? Tak kdo je pudlíček? My si tady myslíme, já jsem to četl ty knize, co nesmíte vědět, že Amerika hýbá světem, ale přitom Amerikou hýbají Rothschildi přes peníze. City. No, londýnská je bankerská svůj City. Tak a teď tady máme ještě zprávu, že do boje o Bílý dům vstupuje Joe Walsh. Trump je nespůsobilý hrubián, řekl. Do primárek chce proti Donaldu Trumpovi, který v USA obhajuje prezidentský úřad, vstoupit už druhý republikán, představitel konzervativního hnutí Tea Party a bývalý kongresmen Joe Walsh. Joe Walsh vyzývá Trumpa k boji o Bílý dům a o to získat nominaci republikánské strany pro volby, které se uskuteční v roce 2020. Už v dubnu Trumpa vyzval k souboji o stranickou nominaci někdejší guvernér státu Massachusetts William Felt nebo Wild. Někdejší kongresmen a guvernér Jižní Karoliny Mark Sanford v červenci řekl, že vstup do primárek zvažuje. Nepředpokládá se ale, že by někdo Trumpovu kandidaturu mohl ohrozit. 57-letý Walsh kritizoval Trumpa jako hrubiána, který není způsobilý zastávat úřad prezidenta USA. Jdu do souboje, protože je nespůsobilý, řekl Walsh. Vladimíre, co ty na to? Já jenom čekám, když začne pan Walsh dělat piruetu, takhle se točit jako tajtrlik a když začne stahovat králíka, on mi připomíná přesně toho, tento typ kandidáta proti prezidentovi, protože ten Walsh, to je niemand, to je pan nula, Mr. Zero. A já jsem přesvědčen o tom, že Američani mají pod sebe záchovy a že nenechají tam do té rozdělané práce. Protože ten Trump dělá všechno to, co sliboval pro Ameriku. On i ty cla tou Čínou dělá pro Američany. On zrušil spoustu offroadových nebo jak se to říká, těch stahuje práci zpátky do Spojených států, zkresla za něj nezaměstnanost. Takže on všechno dělá to, co sliboval a já si myslím, že on má těžkou pozici, ale že jestli Američani, a budu se o tom bavit s panem Doležalem, už jsme se o tom bavili, tak já jsem přesvědčený, že Američani si ho zvolí znova. Víš, Trump je ve skutečně těžké situaci, to jako všichni, myslím, chápeme, že on dělá možné v nemožném. Je tam silná protistrana všech sluníčkářů, placených Serešem, globalisty, Rothschildy a tak dále. A on skutečně dělá vše pro to, aby v těch Spojených státech vytvořil něco normálního, aby se to tam nezvrhlo, protože lidé skutečně, tam se zvýšily počty míst, jo, počty zaměstnanců a podívej se na plot s Mexikem. Ale ona tam taky zároveň hrozí občanská válka, protože je vyprovokovaná. Je provokovaná těmito lidmi proti Trumpovi. Ale hlavně, proč já si přeju, aby tam byl Trump, on prohlásil jednou, slibuju národu spojených, nebo lidem Spojených států, že co já budu v Bílém domě, válka nebude. Tak a to je asi to vůbec nejhlavnější. Přesně tak. Takže my stojíme za prezidentem Donaldem Trumpem. Ale my jsme pro ruský, když to říkají o nás. Ale i kdybychom lízali nohy, tak pořád budeme pro ruský, protože to víš, tak to chodí u nás doma.
Tak, takže vážení a milí posluchači, my jsme na konci dnešního pořadu komentované zprávy. Já vám děkuji za pozornost a ještě na závěr bych vás chtěla pozvat na bleskové zprávy, které jsou z pera Terezy Spencerové a které dneska si můžete poslechnout, jsou načtené. Takže jinak ode mě je to úplně už všechno a přeji vám příjemný zbytek dnešního dne a už se zase těším na příště. Naschledanou. A protože jsem mluvil, že tady je Absurdistán, tak si ho pustíme od Tomáše Ortela. Já vám taky přeji příjemný poslech a potom dobrou noc. Vyjdu mezi lidi, pozvu všechny do Prahy, ať to taky vidí. Jak válej se tam Tataři a zadí se Filis, jak nějaký ženě na hlaváku teče z hlavy nic. Navštívím i Pražský hrad a plno výborů, jak tláskaj se tam tlačenku a kecaj v ohladu. Co tam dělají politici, to se nikdo nedoví, asi píšou lobbystům domácí úkoly. Z drogám než českýmu pivu. Policie stále nemá legislativu. To jim dá pravomoce a pozmění zákony. Dřív než budeme opice a polezeme na stromy. Psychopati, násilníci, magoři a vrazi. Dnes a denně potkávám je naši páni drazí. Páni, co si ve vázankách ruce sobě mejete a na slušní lidi tak voukatě serete. Či nikdo nevidí. Já jsem přeci zdravý člověk, tak co mě je do lidí. Budu pořád doufat, že můj hlas se změní v chorál. Nezvolené cesty nikdy nelitoval. Cesta, která dovede vás k odpovědnosti za rozkradený stát a skutečnosti, že 25 let si mastíte kapři a tu naši malou zem posíláte kamsi. Díky vám teď topí v bahně. Pracující lid skončil někde na dně. Z toho dna se zvedneme a najdeme tu sílu. Kopat se má v prdelích, vám zvětšíme díru. Dochází mi dech a chce se mi tak křičet. Podhradí zbraně, začínají zinčet. Proberte se na radnici, bude to fakt bolet. Zvoka na tu dlažbu, tvrdej bude dolet.